Ty kuž, vždyť je to zlatý muskej, takovej bej. Sama bych si koupila, kdybych si nás žádat měla. Což o to, zlatý je, ale žhárlivý jak ten bouřenin z té komédie. Mančínka za mnou přiběhla celá uplakaná a pro boha mě prosila, prej, abych tam šla. Prej se bude bez vás na pláže bát. Já myslím, Dorotko, že bys měla jít. Mančínka dole potřebuje a ten kozel starý mrz neví mohu blížit. Ublížit? Ale kde? Stačí jít Honzovi a ten ho přetrhne vypůl. Ale kováři, i s rozumu musíte užívat a nejenom síly. Možná, ale já Dorotku na faru stejně nepustím. Ale pustí, když bude chtít, když budu chtít. Stejně si dám podle svýho rozumu. Nepustím, ne, už jsem řekl, to tě tam bude hlídat. Ale sama se ohlídá, že ti ta nejhloupější ženka má v téhle věci za ušima víc? Ostanej ty křeší mutkej. No, nevím. Ale tak teta, mějte se tu dobře a přijďte někdy k nám do kovárny pobejt. Víte, že u nás máte dveře ty cinky otevřený, tak mějte se teta s pánem bohem. Dorotko, dělej hloukou, ale počinej otevřený. Však nejsem dnešní teta, bejvejte si tu šťastně, s pánem bohem. S pánem bohem. Tak vylez, ať mi nekoužejí kam nám. Já nebudu vodu vrát. Pojď, všechny. Jo. Proč si nestrašil, když to měl na poručí, no? Já to nemám rád. Ona to je. Ona straší. Pak tu teda zůstaň, no. Poslouchej, a jak ti vlastně říkají? Já mám tady něco po nebožky, bo já mám to doma. Tak na, tu máš košily. Ono si v obleč, než si to rozmyslím. Je, tady, ta dva by pěkná. To máte celá by vybíjí. To tomu na tohle nemáme. Je to takhle. Je. A nebo kivisa, no a ne, na toho nemáte tu vazbu, tak jak říkám, koňák starý, vysloužilej. Vysloužilej to jo. Tak to si musíme týkat, kamaráde, ty hasa čerte, starý, nebo oni si taky často bývá, že jo? Tak čas. Je to pořád, ono tam je takový pěkný teplouč. To bych řekl, to bývalo moje pěkně. Kobylosti s kolenama, šavle nahoru. A co nám přišlo do cesty, to jsme roznesli na kopitech. Na kopitech? To tak ty seš jako játe. Starý koňák, 7 let u kilisáru, jedinej zarskala. No, to je tak dobrý. Koňák. Proč ty křičel, blázne? A je, kovář, co vy tu děláte? My se tady kamarádi. Ale na dělení, co? Takovýho starýho čerta, ještě budu lidem prosit. Tak to ale proč? Vy jste taková hloupá ženská jako vy nemohla pořídit chlapa. A já jsem ke všemu rád, že máte se jako já. Koňa, teď už budeme v dáskavátech 2. A co pak jste nám přinesl, kováři?
Ale já jenom tak, že jdu kolem useknout nějakou tu břízku na boj a... Nelžete, já vám to vidím na očích, no ta Bendy, no. Mám stej, že by mu se napadu přijel nějaký mladý knížátko. Přijelo? No, tak zase odjede, ono už to tak bejvá, no. Ale Dorotka tuhle přišla až kolem půlnoci. A víte co, trousy, pišky to posy. Že celá pryč do toho mladýho floutka, že on pořád podstrojuje, nalejvá, vychtává se, vykrucuje a ono zase nechutivé slovíčka kukučení dělá. Ale že byste věřil tomu starýmu kozlovi kostelnickýmu? Věřil, teta, já tam stál pod tím bytovým oknem, po tom říži. Přišel jsem, aby se Dorotka nebála i domů. Já slyšel to jejich chichotání. To mě, když udeří hrom, já bych urval tu mříž a pomlátil můj bohavu. Ty jen mu pomlátil, ty mu jim mu pomlátil. A co tomu říká Dorotka? Co by říkala? Když si zakáže už na faru nepůjde, tak si důplně řekne, a jo spodu. Teta, zakašli. Na vás ona dá, sice já něco provedu. Myslíte, že když je ženská pěkná, tak hned s ní musí být mrcha? Ale já znám chlapi, jak mi na ní někdo šáhne, tak ho roztrhnu jako psa. Jen ho roztrhnu, roztrhnu na nákupě. Buď spolehnutý, mate, saky že roznesu. A přijď za mnou někdy do kovárny. Jsem tam pořád jenom sám. Honza, ten chodívá tamhle ty báby prázdnými do mlejna, ukáže nějaký dveře, tak přijď. A tak mějte se hezky a s pánem Bohem teda, s pánem Bohem. S pánem Bohem. Jako šéf justice. Chcete se přihřát na mém úspěchu, já jsem ho dopadl, to je můj případ. Nehádejte se. Ty chceš mluvit, on chce mluvit a za chvíli by tu chtěl mluvit každý. Pěkně, po pořádku. Obžalovaný. Čím jste se vyučil u nás, pekle? Jakou máte kvalifikaci? Bezhlava kobila, bezhlavý pes, a v bohni mi pomadil, když nepašel. Vykonával jste řádně toto povolání v Dalskabáte, jak vám bylo nařízeno? Nejdřív jo, a potom už ne. Já jsem zapomněl to pravý zaklínadlo, jsem ho dlouho neříkal. Počkejte, objasníme si příčinou souvislost. Zapomněl jste zaklínadlo, protože jste ho neříkal, nebo jste ho neříkal, protože jste ho zapomněl? Boboj. No a co jste vlastně dělal těsně předtím, než jste byl zatčen? Kováře. A taky. Dragouna. Jsem se učil, já se Turek se dá šavlí. Vy jste se učil sekat Turka šavlí? A jaký byl ten Turek? Chlap jako horad, černý a vyvrtlej. To jste měl na toho Turka šavlí vlastní nebo půjčenou? Žádnou. Pohrtěl, abych po něm rubnul. A vy jste rubnul po Turkovi? Ne, po kováři. No, chtěla byste rubnul po kovářovi? No přeci kovář ne. Aha, tak už chápu. Takže jeden kovář chtěl, abyste rubnul po tom druhém kovářovi. Ale ne, ten samý kovář, potom s samým kovářovi. No čím jste ho měl rubnout? No přece šavlí, když se ptáte jako loupej. Hruba jste šavlí, šavle tam nebyla. Turek byl černý, ale taky tam nebyl. Vy si odporujete, víte to? Viděl jste vůbec někdy Turka? Jak ty živne? Proči? Kluci v Dalskabátech nejsou, že si se víte. Kde se tam najednou ten Turek vzal? A co dělal? Kterou byla bubnoval, on si to skládal sám. Turek! Kovář! Turek, idiote! Kovář! Leknout! Veličerstvo,
to je spiknutí, chtějí pohřbít mou metodu, chtějí zničit můj famózní úspěch, všichni jsou proti mě. Já nemám v životě klid ani chvíli, slečny i paničky po mně jen šílí. Zraky jim hárají, hruce jim dne, jak chýbnu malíčkem, všechny jsou mé. Už slečen mi do lože vklouzlo, jen co jsem rozehrál osobní kouzlo. Vášnivé rety mé, v očích ten smír, každou z nich přivedu v rozkoše vír. Mně žádná panička neřekne, pane, manžel je baroháč, manžel je hňup, ať si to připíše na vlastní vrub. Čul a já to věděl od samého začátku, že mě ten člověk podezřel. Ne, drahej, pozůstal. Jseš tady ještě? Čel, vyšel. Máte s kamaráde, pojď sem. Co to máš na těch rukách? Ten reges. To on vidí. No. To jsou kašky. No vidíš. Tak, jdi si dej se. A buď na ní hodný, my jste tak pěkně sešli. Radit to umí, ale mě by Bejval přizabil. Dorotko, no tak počkej, pak se usmíříme, no. Podívejte, krásná červnová noc. Hvězdy se třepotají, cvrčkové crkotají až do Zinčí a trávy se krásně vonějí. Tak, aby jsme šli domů, ne? No jo, a teta. A co vy, nechcete taky něco říct, když jste byla v té komédii hlavní? Ani ne, mě už bolí huba, no každej rozumí. Pojď domů, Matýšku, nějak toho dneska moc. No počkej, Marianko, ty víš, tady je tak krásně. Mezi lidma, to já jsem nejradši. Neboj, ještě jich užiješ a pozdrav hezky. Dobrou noc. Dobrou noc. My se máme s Honzou rádi, chceme se vzít. Ale nemáme sedmičku. To nevadí, pojď nějaký koutek najdem. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak jsme tady zbyli, Dorotko, sami dva. No, ale co pak, ty se na mě hněváš, no. Ty se teda zase vyznamenal. Co ty lidi si tady o nás pomyslej? Řádíš jako udrženej z řetězu. Co si pomyslej o mně, o tobě a o celý dánska báte? Ale no tak, přece mi bude tak zlé, víš, že jsem tak drobátko to ručí, no. Andro. Zase před lidma. Počkej až doma.